Šusbus Omnibus. Jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. A dneska se koukneme na historický komiks Caravaggio, který napsal a nakreslil Milo Manara a u nás ho vydali Krváci. S tím, že to je klasicky edice mistrovská díla evropského komiksu, takže si ho můžete koupit buď v paperbacku nebo v pevné vazbě, která je limitovaná. Oproti těm jiným Evropám je Caravaggio relativně tenoučkej, má v sobě jenom dvě komiksový alba. V tom prvním sledujeme tohohle malíře během pobytu v Římě, v tom druhém se situace trošku vyostří, musí z toho města prchnout a jeho život tam prakticky sledujeme až do konce. Říkal jsem Milo Manara, možná si říkáte počkat, to je přece ten kreslíř prasečkář, který dělá erotický komiksy. Ano, je to on a tady vám ukáže, že úplně v pohodě zvládá vyprávět i seriózní historický příběh. I když samozřejmě nějaký ty prasečinky se tam taky propašoval. On totiž Caravaggiův život má hodně bílých míst, jo. Ta historie má jako několik styčných bodů, kdy tady nakreslil ten a ten obraz, tady třeba pracoval v tomhletom studiu, tady musel uprchnout z Říma, ale co se stalo mezi tím, to nikdo moc neví. Žil docela nezřízeným životním stylem, jo, holky, chlást, pařby a to je něco, co si Manara vyloženě užívá. Pokud váháte, jestli si Caravaggia koupit, už jste o tom komiksu jako párkrát slyšeli, jak já vám rovnou na začátku řeknu, jo, je to dobrý, strašně se mi to líbilo. Mám k tomu pár výhrad, který si tady proberu, respektive řeknu vám, co od toho komiksu tak jako můžete čekat a co v něm naopak úplně není, ale celkově převládají pozitivní dojmy. Asi nejdůležitější je říct, že Manara nepíše takovej ten učebnicový historický komiks. Pokud vlastně Caravaggia neznáte a budete chtít vědět, proč je slavným malířem, budete chtít vědět hodně o těch jeho nejslavnějších obrazech, budete se chtít dozvědět o technice, jak je tvořil, tak máte smůlu. Jo? Ty věci tady jsou, ale jsou velmi, velmi okrajový. Manaru totiž zajímá mnohem víc Caravaggio jako osobnost. Drží se v těch historických mantinelech, vymýšlí si víceméně vlastní příběh s nějakýma jeho láskama a tragickýma událostma, které ho formují a místo toho, aby věnoval jen 5 stránek tomu, jak kreslí nejznámější obraz, tak radši věnuje 5 stránek tomu, jak chlastá v hospodě a zažije tam takovou jako erotickou příhodu a tomu, jak to na něho působí. A to se mi na tom komiksu vlastně strašně líbí, tady ten Manarův přístup, že tady tu historickou učebnicovou osobnost píše jako úplně obyčejného borca z masa a kostí. Jo? Nestaví ho na žádný pedestál, opak občas byste ho chtěli jako proplesknout. A hold je to bohem, který uměl sakra dobře malovat. Manara tady naprosto precizně, kromě samotného Caravaggia, zachycuje i to prostředí, v kterém se pohybuje. V prvním albu je to Řím, pak to jsou jako i další lokace. Ale zvlášť ten Řím je impozantní jak kresbou, který se opravdu vyhrává s tou architekturou, tak pokleslou morálkou. Že? Něco už jsme viděli v Borgii, tam se taky všude sexovalo. Tady je to dost podobný, není to teda tak divoký, ale večírky tu jsou na plném proudu, navštívíme nevěstince, ale navíc jako i sledujeme události, kam se ten Caravaggio chodí vzdělávat, jde se třeba podívat na popravu, jo, protože kreslí církevní motivy, které jsou plný umučení svědců, tak se jde kouknout, jak to vlastně vypadá, když člověk umírá a pak se to snaží zachytit na plátno. Je to Itálie, že, která je třeba otřesená tím, že upálili Giordana Bruna, teďka učenci jako přemítají, jak se k tomu postavit. Tenhle přístup k historii má samozřejmě svou stejnou stránku a zvlášť v druhé půlce mi přišlo, že když Caravaggio má malovat nějaký ten slavný obraz, tak ten Manara to tam dává tak jako spíš z povinnosti. Jo, tam se velmi často tady to malování obrazů jede podle stejné šablony, kdy on si tak na jedné stránce vybírá modely, řekne jo, tak ty budeš moje panenka Marie, ty budeš představovat toho a toho. Potom na druhé stránce si je nějak jako rozestaví a nakreslí to a na třetí stránce vidíme všechny ty jeho mecenáše, kteří říkají o, to je úžasné, to je skvělé. A my se nedozvíme, proč je to vlastně skvělý. Jo, jako já nemám Caravaggia nějak jako nastudovaný, jo, takže vlastně vůbec po dočtení tohohle komiksu nevím, proč byl tak významným malířem. A působí to hrozně zkratkovitě. Jo. Nakreslit, že jo, obraz nebo nad oltář, to prostě zabralo šíleně moc práce a tady se to přejde jako z jednoho panelu na druhý, obraz je hotovej. Nebo nemám nic proti tomu, že Manara tuhletu linku
zatlačuje do pozadí, ale mohl by jí přece jenom věnovat trošku víc prostoru. Sluší se ještě zmínit práce s erotikou, která pokud to jako konzervativnější povahy, tak by vás mohla pohoršit. I když Caravaggio není primárně erotický komiks, tak na nějakou nahotu tu samozřejmě dojde. Že už jsem říkal, sám tenhle umělec žil nezřízeným stylem, chodil na nevěstinců a je to Milo Manara, který si libuje v kreslení krásných ženských. Prakticky v jeho komiksu všechny ženské postavy mají velký zadky, mají bujná poprsí a jsou to fakt kraselice. A ta erotika je tu místy docela nadužívaná a jako pracuje s ní tak jako zvláštně, že dávám příklad, abyste pochopili, o čem mluvím. Na začátku Caravaggio přijel do Říma, jde si sednout do hospody a umylem ho někdo polije vínem z horního patra, jde se tam podívat a tam je zrovna jako velká pařba, sedí tam místní pasák s hromadou prostitutek, který ho tak jako olaskávají. No a protože jedna omylem polila Caravaggio, tak jí vyhrne sukni a naplácá jí. Ten malíř na to tak jenom jako šokovaně kouká, co se to sakra děje. Jsou to tři stránky, které nejsou příběhově zas tak důležitý, jo? Jako představí nám toho pasáka, ale to se mohlo udělat jinak. Ale jsou na druhou stranu strašně důležitý pro celý ten kontext toho komiksu. Jo, protože to je první noc v Římě a najednou vidí obrovskou pařbu, vidí krásný ženský a dojde vám, že tohleto je tady úplně normální. A hnedka vám to říká tak a v tomhle prostředí čtenáři se ten příběh jako odehrává v takových kulisách, se ty naše postavy pohybují. Na druhou stranu někdy tohleto až zbytečně nadužívá. Z příběhového hlediska mi trošičku vadil scénář druhého alba, který má jako části, které fungují perfektně, ale dochází tady k docela výrazné proměně Caravaggiova charakteru a někdy je dost uspěchaná. Výtvarná stránka je jinak parádní. Manara tady naprosto jasně dokazuje, že utáhne komiks, i když to není primárně erotika, jo, i když tady jsou hlavní postavy muži. Architektura Říma je impozantní. Vždycky dokáže zachytit perfektně tu atmosféru, kterou jako potřebuje. Jo, když má stísněnou scénu na takové jako otrokářské lodi, kde se Caravaggio nad něčím zhrozí, tak tam cítíte ten strach, cítíte tu velikost toho města, když tam poprvé vjede a kouká na ty rozpadlý uličky, vidíte úplně ty orgie, které tam probíhají, má prostě perfektně prokreslený všechny postavy, které tam jsou, jo, nejsou tam žádný jako šmouhy v pozadí, ale ty jeho scény jsou živý, po výtvarné stránce paráda. Je Caravaggio rozhodně super historická věc, docela netradiční práce s historickým námětem, kdy víc než na takový ty dějinné události a slavní obrazy se soustředíme na charakter hlavního hrdiny a na prostředí, v kterém se pohybuje. Je to bravurně nakreslený a já se budu těšit zase u dalšího videa. Komiksu zdar!